Ne. Protože to nechci. Podívej se. I když natáčí umělci někoho, taky se ho neptají. Chodí venku, Jasně. fotějí lidi Jo, a ptají se? Jasně. Neptají. Ale ty mě natáčíš z jiného důvodu. Z jakýho? Uměleckého. Hnusnýho. A co to je hnusný důvod? No, ty víš moc dobře, jaký. Jaký? Jaký? Důvod No hnusný. jaký? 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 Ješitnej, hnusnej, zlej. Já tě pak budu zatáčet. Zkus. Já si to připravím, jo? Langoš, ty už to máš natočený. Nemám ještě, ne? Nekecej. Teď. Teď. Povídej. Nechci. Řekni mi 333, bude 3x6, 333 stříbrný stříkaček stříkal přes 333 stříbrný střech. Prosím tě, takhle, když to budeš říkat, tak to v životě nepřestříkneš. Já přestříknu všechno. A ta zadě. Rychlejš. A ta 333 stříbrný stříkaček stříkal přes 333 stříbrný střech. A tady mi to tlačí do hlavy. Kde? Tady, ta zeď. Je to zeď? No. Ale není to zevnitř? Ne, je to zvenku. Není to zevnitř? Ne, není. Ti pro Ebinku dáme čůra takaka. To zatím zaplatíš. Já nebudu No platit. tak já nemůžu. No, Nemůžu pro Emíku. nemůžu. Ty budeš spát? Nevypadáš na to. Zavřu očička. Vidím se v posteli, Jasně. vemu si Ebinuš. Jasně. Jo. Vemu si ji takhle k sobě, a mě bude Jo. dobře. Než mě volízne a pak budeme spolu spínkat. Takový sluníčko můj. Víš? Já už to musím vypnout. Podívej. Ona je moje sluníčko a ty už jsi na druhý kole. Já vím, že? Co na druhý? Já si myslím, že když nádrží 100 kolejí, tak budeš za tom 100 kolejí. Neboj. Na druhý kole, já to je jenom Neboj. to je jenom dvoukolejka. Neboj, my to vylepšíme. Jo? Jo. Když to budeš... Musíme to nějakým způsobem A když to- zredukovat. A když to bude, co budeš redukovat? Ebinu Tohle dáme- to chceš redukovat ještě? No, Ebinku dáme na druhou Jo, tak kolej, jestli ty tohle budeš to na chceš redukovat, tak to No. budou úplně hotové. Ebinku dáme na druhou kolej, Jasně. ty budeš na první. Na dvoukolejce se bude Ne, střídat. Ebinku dáme do kuchyně, zavřeme dveře a pak začneme. No, to je